Când a fost-o? Deci încă revine să acuză. Să nu se ne răzlucești. Speham. Prostě jsem potkal jinou ženu, no. Co je? Tváříte se jak na funuse. Jiří má už rok milenku, viď? Já už myslel, že se stalo něco vážné. Ne. Jsem Jiřího manželka. Aha. Vím, že na vás neustále myslí. Takže jsem vám přišla navrhnout, že by se sebrala manžela každý druhý týden. To je bezva nápad. Ahoj, zlato. Ahoj, miláčku. Jsme se tady s Lenkou dohodli, že si tě vezmeme do střídavý péče. Hm? Kdyby měla nabídnout střídavou péči všem milenkám tvého tatínka, tak si musím najmout dispečera. Myslím, že mi to začíná bavit. Fakt, že jo? Teď je u manželky, že? Jo. A to ti nevadí? Prosím tě, že s ní dávno nespí. Tak tohle tvrdí úplně všichni. Pojď, vypni prsa. Rozvrň boky. No to je má dura, tak bych tě chtěla i já. Zase spolu spíme. Proč jsi mi neřekl, že s ní zase spíš? Je to moje žena. A co jsi čekala? Že se budeš polešit s mým manželem a já budu dětem utírat zadky? Já jsem se mu tak chtěla. Žít nemůžete, říkám ti to od začátku. To kdy ty si nastavíš, jak jste? Zůstaneš tady. Tohle je můj týden.